Hmm. Hmm. Připravte si úsuměv, hm? je tu další pohádka. A dneska je teda ale obzvlášť úsuměvná. Hm? Ještě pastu. A nebo bez Martin Falář, jak si Leošek s Honzíčkem léčili bolavé bříško. Byl krásný, klidný večer a Leošek s Honzíčkem, dva doktorovi kocouři, odpočívali na půdě. Není to krásné, když jsou všechna zvířátka zdravá? Předl spokojeně Leošek. Jsou zdravá, protože vždycky zasáhneme včas, chválil jejich úspěchy Honzíček. Bez nás dvou by to byla na zahradě hotová spoušť. Tak se oba chválili a těšili se ze svých úspěchů, když v tom Honzíčka napadlo, že by neměli usnout na Vavřínech. Měli by proskoumat pořádně celou ordinaci pana doktora Motyky a prověřit, že jemu ani sestřičce Libušce nic nechybí. Měli by zkontrolovat, jestli je v ordinaci dost špachtlí do krků a dost obvazů. Jestli má pan doktor dost náplastí a sestřička Libuška dost léků v lékárničce. Jak si usmyslili, tak vykonali. Vlezli potichu do ordinace a začali šmejdit v ledničce. Usoudili totiž, že zásoby v ledničce jsou nejdůležitější. Co kdyby pan doktor Motyka nebo sestřička Libuška dostali hlad? Hladový lékař? No to by byla katastrofa. V ledničce byl všeho dostatek. Hmm, ale bylo to čerstvé? Bylo to kvalitní? Začali kontrolovat nejdřív smetanu. První si lízl Honzíček. Myslím, že ta smetana je naprosto v pořádku, usoudil. U Ukaž. Hrnul se ke smetaně Leošek a taky si lízl. Ano, ta smetana je naprosto v pořádku, ale není moc tučná. Kdyby byla moc tučná? mohlo by to panu doktorovi uškodit. Člověk nemá jíst tučné, není to zdravé. A lízl si znovu. Usoudil, že smetana je velmi tučná. O Honzíček si taky znovu lízl. Napoprvé zapomněl tučnost smetany oskoušet. Pak zkoušeli, jestli je smetana dost sladká, jestli je dost bílá a taky jestli je domácí. Pan doktor musí mít jen to nejlepší, jinak by nemohl léčit když se zhodli, že smetana je naprosto v pořádku, ač trochu moc tučná, nebylo už po smetaně ani stopy. Ta smetana byla naprosto v pořádku, radoval se Leošek. No, jen jestli jsou v pořádku, taky ty párečky, strachoval se Honzíček. Tak začali zkoumat párečky, jestli jsou čerstvé, chutné, dietní, výživné a domácí. Nakonec si ještě vzali na starost játrovou paštiku. Také játrová paštika byla v pořádku. Taková inventúra je namáhavá, prohlásil vyčerpaně Leošek. Obzvlášť ve zdravotnictví musíme dbát na každičký detail, souhlasil zmožený Honzíček. Ukázalo se totiž, že pořádná inventúra je opravdu velmi těžká věc. Znavený Leošek si lehl na podlahu před ledničkou a jen Puněl. Honzíčkovi se z toho kontrolování točila hlava a vzdychal. Mm, ach, ouvej, přepracovali jsme se, ho řekoval. Ach je, je, eh, to jsme dopadli, fňukal Leošek, kterého navíc začalo bolet bříško. Oba kocourci leželi na podlaze a kňourali. Bolela je bříška a vůbec jim bylo nevolno. Asi jsme chytli baciláka, sténal Honzíček. Baciláka, lekl se Leošek, ale z čeho? Dneska člověk chytí baciláka raz, dva, vzdychl Honzíček. Baciláci jsou všude, asi jsme si dost nemili packy. I když jsou oba kocurci velmi čistotní, tak jak se na lékaře sluší, přiznali, že mohli chytit baciláka z nemitých pacek došourali se na půdu a tam si lehli do sena. Co budeme dělat? ptal se Leošek. O to je jednoduché, zvolal Honzíček. Ty uzdravíš mě a já uzdravím tebe. Jsme přece doktorští kocouři, to by bylo, abychom si nepomohli. A jak rozhodli, tak učinili. Leošek začal zkoumat Honzíčka a Honzíček začal vyšetřovat Leoška. Leošek přiložil Honzíčkovi ocásek pod packu, aby mu změřil teplotu. A Honzíček položil Leoškovi ouško na záda, aby si poslechli jeho srdíčko. A tak se vyšetřovali a střídali se a vždycky jeden chvíli fňukal a vzdychal a druhý vyšetřoval a pak si to prohodili. Zjistili jednu věc. Oba jsou na tom stejně. Oba bolí bříško. Nevědí z čeho a nejspíš chytili stejného baciláka. Ha, jakou mi navrhuješ léčbu, zeptal se Leošek Honzíčka. Hm, myslím, že ze všeho nejlepší bude, když spolkneš mouchu, řekl Honzíček. Fuj, mouchu nechci, protestoval Leošek, ale budeš muset moucha je natá a pěkně tě uvnitř pročistí a baciláka vymete, rozkázal Honzíček a hned vyzvídal, jak bude Leošek léčit jeho. Leošek rozhodl, že musí Honzíček spolknout králičí bobek. Fůj, králičí bobek polikat nebudu, bránil se Honzíček. No, není jiná možnost, smutnil Leošek. Králíci jedí jenom trávu a listí, je to vlastně přírodní léčba našich babiček. Honzíček potom ještě předepsal, že Leošek musí třikrát oběhnout zahradu, aby bacilákovi utekl. A Leošek doporučil Honzíčkovi pětkrát vyšplhat na veliký ořech a zase dolů, aby baciláka vypudil. A Leošek pak ještě musí cucat šmirgl papír, aby to pomohlo. A Honzíček musí provádět ozdravnou koupel v konvici na zalévání, aby se otužil. To bude hrozná léčba, lamentoval Leošek. Ale účinná, utěšoval se Honzíček. Ovšem, měli bychom se, než začneme, posilnit. Bacilák kocoura oslabí. To se oběma líbilo. I když je pořád bolelo bříško, Vrátili se do ordinace a koukali, co ještě v ledničce zbylo. Já vůbec nemám na nic chuť, zděsil se Leošek. Protože jsi vážně nemocný, uklidňoval ho Honzíček. Ale brzy zahájíme léčbu, tak si dej tenhle játrový knedlíček z polévky. Musíš. Leošek slupl játrový knedlíček a podal Honzíčkovi tři kolečka salámu. Nakonec se povzbudili ještě plátkem síra, dvěma chlebíčky se šunkou. Veku tedy nechali panu doktorovi, ať taky něco má. Ale olízali z chlebíčku i máslo. Takto povzbuzení chtěli započít s léčbou. Jenže bylo oběma ještě hůř. Nemohli se pomalu ani hnout. Bacilák útočil ještě víc. Honzíčku se mnou je. Amen, plakal Leošek. Leošku, se mnou taky, sténal Honzíček. Rozhodli se, že zlému bacilákovi podlehnou na půdě v seně. Tam je to nejpohodlnější. Tak chvíli táhl Leošek Honzíčka za ocásek a chvíli tlačil Honzíček Leoška packami. Vždycky jeden stonal a druhý mu dělal ambucanci. Když kočičí ambucance konečně dorazila na půdu, zcela vysílení, padly oba kocouři do sena. Jak ti je, Honzíčku? Strachoval se Leošek. Zlé, Leošku, moc zlé, špitl Honzíček. A tobě? Mně je taky zlé. Oběma bylo zlé a stále si to opakovali a utěšovali se, až nakonec usnuli. Ale ještě ze spánku fňukali a hekali. Ovšem ráno se oba probudili a byli úplně fit. Nic je nebolelo. Bacilách v noci sám utekl. Kocourci se zaradovali a všechno jim bylo jasné. Když je kocour nemocný, musí se hlavně pořádně vyspat. Spánek léčí. A protože jim bylo zase krásně, vyrazili do ordinace do ledničky dát si za odměnu něco k snídani. Zdravakin klaun!